Strana 17, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, o čem pak to dneska je? Cestovní kancelář prodávala poznávací zájezdy do Japonska, Číny a Indie. Zájezd do Japonska si objednal 462 turistů. Zájezd do Číny si objednalo o 38 turistů více než zájezd do Japonska. Zájezd do jo, Do Indie si objednalo o 92 turistů méně než zájezd do Číny. Tak tohle chce linky a udělat si zápis. Takže Japonsko stačí velké je, Čína č, Indie. I a teďka vypíšeme informace. 462 turistů do toho Japonská. 462. Teďka Čína o 38, ale co? O 38 více než, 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 než do Japonska, takže to označíme takhle šipkou. Zájezd do Indie objednal o 92, ale co? Méně, méně než do Číny, takže takhle označíme šipkou. Myslím, že to je vypsáno všechno, tak teďka si to potrhneme. Výborně. Tak a jdeme počítat. Tak úloha A. Kolik turistů si objednalo zájezd do Číny? Co o tom víme? Že jich je o 38 více než do Japonska. Takže o více znamená přičítat. Takže 462 plus 38, někdo to zvládne v hlavě, pamětně, my si to uděláme radši pod sebe. Takže 462 plus 38. Tak, 30 desítky pod desítky, 8 jednotky pod jednotky, vezmeme si pravítko, potrhneme příklad, tak a jdeme počítat. Ze spoda nahoru, odzadu, jo. 8, Plus 2 rovná se 10, 0 napíšeme, tu jedničku desítku přidáme k desítkám. Takže 1 plus 3 jsou 4, plus 6 je 10, takže 0 napíšeme a jedničku připočteme k vyššímu řádu. 1 plus 4 rovná se 5. Takže do Číny si koupilo nebo objednalo zájezd v této cestovní kanceláři 500 turistů. Odpověď zájezd ano, máme správně, jdeme na Bčko. B. Turist, kolik turistů si objednalo zájezd do Indie? Mhm. Takže co pak o tom víme ze zápisu? O 92 méně než do Číny, tady víme, víme, že jich je 500, takže O méně značí, znamená očítat, takže 500, minus 92. Kdo to umí z hlavy, udělá z hlavy, vypočítá, ale my si to zapíšeme. 500 a když očítáme písemně, tak tam znaménko musí být minus 92, desítky pod desítky, jednotky pod jednotky, pravítko už nám pěkně přiskočilo. Podtrhneme příklad. Odčítáme písemně, opět odzadu, ze spoda nahoru, ale pozor, říkáme, a kolik je. Dvě a kolik je nula, hm, to nejde. Vždycky to musí být vyšší číslo, takže si půjčuji desítku. Dvě a kolik je deset, no, tak to už je lepší, to je osm. Když si něco půjčím, tak to vrátím, takže vrátím k té devíce. 1 plus 9 je 10 a kolik je 0 nejde. Musím si znovu počít desítku. 10 a kolik je 10, no, tak to je 0. Půjčil jsem si, vracím, 1 a kolik je 4? 5 a 4. Takže Čínu navštíví 408 turistů. Zkontrolujeme odpověď. Ano, zájezd. Jo, huby do Indie. To jsem zapomněl. Zájezd do Indie si objednal 408. Tak, číslo jsem řekl, dobře. Ještě, že jsem se. No a vždycky se podívejte ještě jednou na otázku, co jste to vlastně vypočítali. Tak, a co Cčko? Zapíšeme, o kolik okolik turistů méně pojede na zájezd do Japonska než na zájezd do Číny. Takže do, do Japonska, tady to víme. Do Číny tohle víme, takže to bychom mohli. Ale teď my to ani nemusíme počítat. Teď my to tady máme. My jsme na začátku měli v zápise nebo v té úloze, že, že do Číny o 38 více než do Japonska, takže teďka je to obráceně. Do Japonska méně než do Číny, takže to je tady, to nemusím počítat. To najdu. O 38 méně. Tak to jsem zvědav na tu odpověď. Jestli to tak je, než zájezd do Číny. Ano, správné řešení najdete v zadání příkladu. Výborně, takže jsme zbytečně nepočítali, Našli jsme si to. No a co nás čeká ještě? Další úkoly. No, můžete si udělat vlastní cestovní kancelář, můžete si tam říkat, kolikka turistů kam pojede, o kolik více, o kolik méně. No a nebo se podíváte opravdu do cestovní kanceláře a zjistíte, jak se po světě cestuje.